hodin. Cože, to už je 8? To už je 8 ráno, cože? V posledních pár dnech došlo mezi mládeží k masivnímu rozšíření nové mobilní hry. Například na této pražské škole ji už hraje přes 70% žáků. Co? Co se to děje? Co? Mě taky! Vám to nefunguje, vy se nemáte. Co? To nefunguje? Mě taky ne. No mě vůbec ne. Ne, tak když vám ta hra teda skončila, tak nechcete jít na to hřiště? Tak jo.